Každý zajíc má několik tváří. Jak vypadám na pódiu s kytarou na krku, s mikrofonem před pusou, to asi víte všichni. Ale i já, jako každý zajíc, mám těch tváří několik. Teď vám jich několik ukážu. Zajíc je od přírody uspůsobený k pohybu v přírodě. Aby se mu dobře běhalo, aby dosáhl nějaké rychlosti, tak ten chlupatý zajíc má dlouhé zadní nohy, krátký přední, aby se mu dobře běželo do kopce. Já si musím pořídit kolo, ale mně se zase líp jezdí z kopce, takže takhle vypadá zajíc cyklomechanik. Další zaječí tvář je taková docela zvláštní. Říká se, určitě to budete znát, mnoho psů zajícova smrt, ale v tomto případě to neplatí, protože zároveň se říká, že pes je jediná láska, která se dá koupit za peníze. Tak chytání ryb, to je pro zajíce taková trošku netradiční zábava, ale je to úžasný relax. I zajíci si přitom krásně odpočinou. Takže stejně po všech těch zaječích tvářích jedna z nejpříjemnějších je moct si takhle sednout, dát si něco dobrýho a hledět do kraje. V mých letech už je to hrozně příjemná záležitost a jsem rád, že jsem se toho takhle dočkal.